Why do I make things complicated? Why do I lose all my control? I keep on letting my bad habits make us both come crashing to the floor. Krásný den, já vás všechny zdravím u novýho vlogu. My jsme zase v lese. Vím, že už je to třetí vlog za sebou, ale tomuhle se prostě nedá odolat. Vyrazili jsme zase na borůvky, jen jsme se tady s Naočou hnedka na kraji zasekli v malinách. Já si budu muset jít odsypat, protože už mám úplně plno. A je to tady úplně prostě teďka všechno tak krásně zralý a nechápu, že tady na to nechodí víc lidí, protože my se furt pohybujeme na takovým prostě malém plácku a každý ty 2-3 dny, co sem přijedem, tak je toho novýho a novýho spousta dozrátýho a už to úplně opadává ty maliny, jak jsou krásně zralý, takže my jdeme trhat, ať to stihneme co nejvíc. Co je lepší, maliny nebo borůvky? Maliny! Koukám, víc jich tady není. No koukám, jak ti to jde, když my jsme s Naočou sbírali. Tady jsou zase ty černý, vidíš maliny. To? Aha, pěkný. Černáci. Ano. Pustíme si cestou zpátky rádio. Pustíme si cestou zpátky rádio. Ukaž, co jsi nazbírala. Wow. Tohle to rendík. Tohle babička. A já malinky. Pěkný malinky. Tentokrát schovávám hnedka něco do mrazáku, protože si vždycky říkám, dám tam, když něco zbyde. A zatím jsme to vždycky všechno snědli, takže pytlík malin, pytlík borůvek schovám tam, ať už na nějakou zmrzku, smutíčko, anebo kdyby nám to vydrželo na zimu, tak to by bylo úplně nejúžasnější. Ještě jeden tip na přírodní repelent, a to je tenhle ten osvěžovač vzduchu s levandulí. Asi se to dá i vyrobit, pokud máte třeba hodně levandule. My jsme poprvé přišli dneska z lesa a nikdo neměl ani po něm nalezlo klíště. Není nic lepšího, než přijet a mít hotové jídlo. Já jsem totiž včera dělala suši a uvařila jsem té rýže fakt hodně, tak jsem zamotala i na dnešek. Kdybyste si to někdy chystali takhle jako dopředu nebo na druhý den, tak určitě doporučuji nechat to takhle v těch roličkách, protože když to nakrájete, tak má větší tendenci to oschnout. Tady jako nepřijde mi, že by to bylo oschlý, ale přece jen jsou ty části jenom dvě a uprostě to bude úplně super. Máme je s avokádem, s okurkou a s tempehem. Takže to jde jenom nakrájet a máme oběd. Odpoledne nám přijela rendí babička s Nelči sestřenicí. Dobrý. Přijeme zase zatím hodně přemýšlet a není to úplně podstatný, ale holky jsou od sebe jenom rok, takže si krásně hrajou. Teď vyrazili na chvíli na hřiště. Já jsem říkala, že zůstanu doma a začnu za chvíli chystat večeři. No a protože jsem se dneska vyzvedla balíček s knížkama, který jsem objednávala už ve vlaku, jak jsme jeli z Bratislavy, tak jsem si říkala, že vám ukážu, co jsem si vybrala třeba vás něco taky zaujme. První knížku, kterou tady mám, tak jsem o ní slyšela už možná před 6 lety a furt si říkám, že bych si ji hrozně chtěla přečíst, že mě to zajímalo. A je to knížka 5 jazyků lásky. Jednodušeně mělo by to být o tom, že každý vnímáme lásku a její projevy trošku jinak a každý máme trošku jiný ten jazyk lásky. Takže je skvělý třeba aspoň v tom partnerském vztahu pochopit ten jazyk lásky toho druhého i ten svůj a třeba tak tomu trošku jít naproti. Takže na to jsem hrozně zvědavá, vypadá to docela tenoučký, takže to by mohlo jít přelouskat docela dobře. Potom, co tady mám, tak je Ajurvéda. Já jsem o tom nějak jako víc mě to zaujalo a slyšela jsem o tom právě až teďka, když jsme tam byli, protože o tom Tereska moc hezky tam mluvila a bavili jsme se prostě i o tom, jaký to má jako spojitosti se stravou a přišlo mi to jako hrozně zajímavý, tak jsem si říkala, že bych ráda našla, jaký jsem ten svůj tip a třeba si z toho něco vyzobala. Upřímně na nějaký jakoby diety podle ať už ajurvédy, krevní skupin a cokoliv dalšího úplně jakoby nevěřím, ale myslím si, že vždycky, když to člověk bere trošku kriticky, tak se z toho dá něco vyzobat. Potom holky mluvily o knížkách od Oša, jestli to to dobře skloňuje, že jsou z těch seberozvojových takový jako dobře louskatelný a čtivý a tady jsem našla harmonie těla a mysli, on to jinak napsal strašně moc, ale to byl i takový jako můj velký téma právě na tom retreatu na Sardinii, že jsem vlastně zjistila, že ještě hodně s tím svým tělem mám jako nějakou práci, abych ho tady jako přijmula a pochopila. Takže tady to harmonie těla a mysli mě přišlo super.
že bych se to chtěla přečíst a když toto bude dobře čitelný, tak těch knížek má spoustu od, myslím, že tam byly různý jako směrem k dětem, k partnerským vztahům a tak dále. A tuhle poslední si ani nepamatuju, že jsem objednávala, ale asi jsem chtěla ještě jednu. A někdo z holek mi to tam navrh a to je Nová země a vlastně vůbec nevím, o čem to má být. Ale asi to bude taky nějaká taková seberozvojová. Říkala jsem, že prostě ke před leto, když bude víc času, anebo myslím si, že tyhle ty knížky ani nejdou úplně číst, že se člověk sedne a přečte je za den, to, že prostě třeba po dvou stránkách denně. No a ještě jsem teda objednala jednu věc a to jsou andělské karty pro děti. Jsou to takové ty kartičky, co si můžete jako každý den nějakou vytáhnout s nějakým záměrem. A my jsme tam tahali takový jako fakt nádherný karty a já jsem se teda ještě neobjednala, protože trošku mě vyděsila ta cena, přemýšlím, jestli je potřebuju. Ale asi jo, asi si je objednám, byly fakt jako krásně ilustrovaný, krásný ty texty k tomu. Říkala jsem, že by bylo hezký mít nějaký takovýhle rituálek i s Nelinkou, takže já se teda taky nějaký pořídím, ale zatím jsem objednala aspoň tyhle ty andělské karty pro děti. Schválně si zkusíme nějakou vytáhnout, protože všichni jsme pořád dítě, takže to si můžu klidně vytahovat i já, jakou si vytáhnu. Vyspi se a odpočín si. Dobře. A asi to tady vždycky k tomu ještě je i nějaký jakoby trošku průvod, co si k tomu člověk může přečíst víc slov. Takže to je moje objednávka knížek a nějakých drobností k tomu. Teď mám úplně chuť se začíst, asi začnu těma pěti jazykama lásky. Tak vám vždycky, když něco dočtu, ale upřímně na rovinu říkám, že v tom nejsem moc rychlá, tak vám dám vědět třeba, jestli to stálo za to. Večer dneska nebude žádný gurmánský zážitek, ale i když pro holky možná, jo. Nalča miluje hranolky a já jsem se tomu furt vyhýbala, pak jsem si říkala, jako proč ne. Ono je to podle mě z 90% nebo 95% to jsou brambory. Jinak je tam olej, protože je to trošku předsmažený. My už je teda pečeme jenom v troubě. A výjimečně, proč ne? A ještě jsem koupila, máme doma v zásobě, nějaký takovýhle nugetky, tak to si myslím, že by taky mohlo chutnat i Sabince. Protože jsme zjistili, že ona jinak jako moc nic z toho, co bychom teoreticky udělali, nejí, ale tohle to má snad úspěch u všech dětí. Venku je dneska docela chladno, ale já jsem na to vlastně ráda, protože jsem se pustila tady do úklidu doma, potřeba bych ještě jako probrat špajs a skříň, ale na to úplně nevím, jestli se dneska dostane. Reňa s Nelinkou si hezky hrajou, něco se tam malují v obýváku, jak jsem vůbec nechtěla rušit a zalezla jsem si sem, abych vám něco pověděla a ukázala vám moji ranní šťávu, kterou dopijím. Je to mrkev, jabko, pomeranč. Měla jsem chuť si jako trošku odlehčit jídelníček a taky jsem nakoupila spoustu ovoce a zeleniny a všude nám prostě lítají v kuchyni takový ty malý mušky, kterých se vůbec nejde zbavit, takže to potřebuji teďka všechno nějak sdělat, aby se nám i to, co nepatří do ledničky, se dalo do ledničky, protože jinak těch mušek je furt víc a víc. Reňa s Nelinkou si udělali k obědu těstoviny s rajčatovou omáčkou a já jsem si odštěvnila šťávu číslo 2. Mám to řepu s jablíčkem. Využiju volnější odpoledne na výrobu semínkových krekrů. Mám tady spoustu semínek, ale ty důležitý jsou lněný, který když se namočí, tak kolem sebe vytvoří takový gel, který to všechno spojí a pak to u sebe drží i po usušení. Takže tam je 200 gramů lněných semínek a těch zbylých semínek dávám taky 200 gramů. A to jsem dala tak jako od oka, takže nějaký slunečnice, sezam, chia, dýňový a mák, ale dohromady to tvoří 200, protože zase vím, že 400 gramů semínek všech dohromady a 400 ml vody funguje pak spolu ideálně. Takže já to teďka zaliju tou vodou, smíchám, ještě to dokořením třeba nějakým oblíbenýma bylinkama a solí. A to je vlastně celý zázrak. A posledním krokem je roztáhnout to na pečící papír a dát do trouby nebo do sušičky. Já se to snažím dělat opravdu jako rovnoměrně a nenechávat úplně tenoučký ty okraje, protože pak se to jinak hodně láme a zase ne tlustý prostředky, aby to se to nemuselo sušit nějak extra dlouho. A co ještě dělám, tak to vždycky takhle jakoby předtím nařežu lehce. Udělám to líp, až nebudu mít v jedné ruce kameru.
A dělám to vlastně jenom proto, že to má pak takový trošku pravidelný tvary. Líp se mi to skladuje, než kdybych to rozlámala na libovolný kousky. Takže to jdu udělat dál se všechnou směsí na všechny pláty. Ty pečící papíry používám i víckrát, dokud se jako netrhají. Je to úplně v pohodě. Krekry se sušej. Radně s Nankou mi pomohly uklidit, takže jsem chtěla úplně všechno, co jsem chtěla. Dokonce jsme i převlíkli. Jako je tady furt takový provozní nepořádek, hračky a to, ale to neřeším, ale je doma čisto, takže mám radost. Teď s Nankou chystáme sváču. Zase ti to vystřelilo. Je tam vystříklo, ale do talíře hnedka. Nelinka dloube, nebo jak bych to řekla, žlutej melon a dáme se ho na sváču. Možná si k tomu ještě přihodím, máme tam nějaký ty maliny a borůvky z lesa, takže bych si udělala takový ovocný salát. Dostala jsem chuť na něco takového lehkého, hlavně jak jsem říkala už ráno. Máme spoustu teďka ovoce a je to potřeba sníst. Dneska si ke snídani dávám ovesný jogurt z DMK a je krásně sladoučkej, přitom v něm žádný cukr není. Mám tam nektarinku, borůvky, čokomaru a nějaký oříšky. Dopoledne jsem trávila za počítačem, mám tam teďka spoustu věcí nějak rozdělené, co je potřeba dodělat a tak. A teď jsem se jenom odskočila uklidit krekry, tak jsem vám je chtěla ukázat hotový. Jsou úplně super, prostě takhle krásně to drží u sebe. Co se týká sušení, tak já to suším na 40 stupňů a 5 hodin zhruba, když jsou opravdu tenký. Potom to většinou jako ještě třeba otočím a nechám to pro jistotu hodinku dvě doschnout, nebo třeba jsem to teďka nechala jako v té sušičce vypnutý už přes noc, abyste to zase neuklízeli do nějaký dozy, třeba trošku tepli, aby se vám to tam nezapařilo. A pak to dáme prostě do nějaký uzavíratelný a opravdu to vydrží, když je to dobře usušený a nedostane se tam do toho nic, tak to vydrží prostě měsíce, takže jsem ráda, že mám zase takhle hotovo. Byla jsem vykopnout pár bramburek na oběd, tak z toho mám vždycky takovou radost. K tomu opeču tady to halloumi a včera jsem zveřejňovala recept na tenhle ten salát s ořechy, čočkou a s okurkou a je to strašně jako výborný, takže do toho se teďka pustím, je to hrozně jednoduchý, ale skvělý, skvělá kombinace. Všechno už to tady má v míse, plus nějaký ochucovadla, které protekly a nejsou vidět, takže to jenom zamíchám. Jiný, co jsem chtěla říct a říkám to teda i v tom videoreceptu, tak je super si s tím pohrát a nakrájet třeba tu okurku fakt na malinký kousky, protože jak všechno ostatní je jinak jako malý, tak se pak líp propojí ty chutě a vždycky, když naberete na lžíci, tak tam máte prostě od všeho toho dost. Krásnou dobrou chuť, kdybyste taky zrovna něco jedli, my si jdem dát tuhle dobrotu. Prokousávám se tam dál e-mailama a chtěla bych s váma jednu věc sdílet, co mi tam právě přistála. A to, že teďka běží petice za rostlinná mléka do škol. Přijde mi to jako skvělý nápad a skvělá věc, jak to prostě třeba víc dostat i mezi ty děti, protože přece jen mléčný průmysl a tohle všechno je už strašně moc dotovaný a myslím si, že tohle je super. Takže nechám vám dole jako k tomu odkaz, kdybyste si chtěli přečíst víc. Já už jsem to podepsala a vy můžete taky, je to otázka prostě 2 minut, vyplníte tam jenom jméno a e-mail a těch podpisů už tam je docela dost a pak, aby se to mohlo jako si projednávat dál, v rámci Evropské unie jich je potřeba ještě trošku víc. Pučili. Co jste pučili? A ty brďo, to vypadá spousta zajímavých zase pohádek. A tady? No, přehrávač na CDčko. Do auta je to 120 minut. No, tak to si můžeme pustit, až zítra pojedem třeba, veď nějakou pohádku. Super. Tady je to napsáno, jaký tam jsou. Tak jo. Tady to je nějaká opejsko, jo? Jo. A to je pozoruhodná fakta o spánku pro děti. Ty brďo, pěkná bychlička. No. A má to 200 stránek. Jo, tohle má 200 stránek. Jo. Jdem sem lesem, to bylo nějaký pohádky. Jde se lesem. Neumím číst. A případ neposlušných kůzlátek, no tak to jsem zvědala. A my si to pěhlíme. A jakou jsi vybírala, že budeme číst spolu? Ne, to jsme ještě nevybírali. Tak to vyberem. Takže, Meganko, když jsi unavená, tak můžeš jít normálně do postýlky, do pelíšku, víš? Nemusíš spát v sedě. Ale to je nějak.
polštička. Stavili jsme se k mamce, protože jsme potřebovali domluvit nějaké věci na zítra, vyluxovat auto a Helenka ji potřebovala ojíst angrešt. Jsme zpátky a já dojídám ten salát od oběda, takže to bude asi moje večeře, uvidím. Když ještě budu mít pak hlad, tak si namažu a nějaký ten semínkový cracker pomazánkou. Vyrazila jsem dneska asi po týdnu na kolo, protože minulý týden pršelo, tak jsem cvičila různě doma. Je teda dneska pořád chladno, ale je krásně. Vyjela jsem tady takový nejhorší kopec, co mám a koukám, že se tamhle pasou kravičky. Koukají na mě holky. Mám před sebou asi poslední 4 kilometry, takže já vyrážím, nějak se zatáhlo. Nezmu, ale asi nemá z čeho pršet, tak snad nezmoknu. I když... Budeme věřit, že ne. Nezmokla jsem, jsem doma, udělala jsem si smutíčko, mám tam maliny, borůvky, ovesné mlíko, protein, arašidový máslo a kousek banánu. Dneska to jsou trošku nestíhačky, dodělávala jsem různé věci do práce a teď se s Nelinkou začínáme balit, protože jedeme na pár dní za ségrou do Litomyšle, bereme i moji mamku, takže taková dámská jízda. Litomyšle je prej krásná, já jsem tam ještě nikdy nebyla, takže se hrozně zvědavá, ale upřímně už to tady nebudu moc zdržovat, protože jsme trošku v časovém presu. Nelinka se tamhle chystá oblečení, já půjdu zbalit to svoje a budu se na vás těšit u příštího videa, který teda bude z Litomyšle. Mějte se moc krásně a ahoj!